První z cyklu procházek městem po stopách Baťů se uskutečnila minulou sobotu. Zájemcům z řad obyvatel města i odborné veřejnosti představili průvodci minulost a současnost baťovského bydlení. Dnes jsme se tady sešli na akci, která se jmenuje Pojď za Baťou. Je to cyklus procházek po otrokovické architektuře, který se bude konat v Otrokovicích po následující 4 měsíce, vždy jeden sobotní den. Na tady tento cyklus jsme oslovili odborníky z různých oblastí, z oblasti architektury, historiky architektury, sociologii, architekty přímo. Protože jsme chtěli, aby se k baťovské výstavbě v Otrokovicích vyjádřili lidi z různých oblastí, kteří rozšíří vlastně pohled občanů o úplně jakoby nové skutečnosti. A dneska jsme se tady sešli právě se socioložkou Barborou Vackovou a architektkou Jitkou Resovou ze zlínské kanceláře Element, které mluví o baťovském bydlení, a to konkrétně o baťovském bydlení v rodinných domcích. A dívají se na něho ze sociologického hlediska, jakým způsobem svém ovlivňovali ty vlastně půdorysy domků, rodinný chod vlastně baťovských zaměstnanců, ale zároveň se zabývají i tím, jakým způsobem ty domky jsou využitelné do budoucna. V dnešní době vlastně, protože požadavky lidí nebo životní potřeby lidí se změnily od té doby, kdy domky začaly být stavěny, a už jakoby to není dostatečné, takže vlastně architektka Jitka Resová, která se na tady těch rekonstrukcích domů podílí, se právě snaží vysvětlit, jakým způsobem k těm domkům přistupovat v současnosti. Zajímavé akce se zúčastnili děti z Otrokovic i přilehlého okolí. V areálu Štěrkoviště se totiž konal Slavata triatlon pro školáky i předškoláky. Ta akce vznikla někdy před 5 rokama, strašnou náhodou, kdy já jsem vlastně jezdil po dětských domovech, když byli v létě někde na soustředěních, tak jsem jim vždycky dělal takový sranda triatlonový závody, a pak mě právě napadlo, že bych mohl vlastně takovouhle sérii pro ty děti, jak z veřejnosti, tak dětský domovy, to udělat celorepublikově. Vlastně dát jim za cíl, že můžou vyhrát svoje vlastní kolo, a i to, že pak můžou vyhrát na finále v Praze týdenní tréninkový kemp do Itálie. A úplně takový to prvotní je to o tom, že tím, že já jsem hodně vlastně vyrůstal jsem v problémové rodině, a díky sportu jsem se dokázal vymanit vlastně z určitých problémů z ulice, a teďka cítím určitou vlastně potřebu jakoby předat těm dětem z toho problémového prostředí vlastně to, co zachránilo mě, poslat dál. A snažím se skrze to je tu akci vlastně spojovat děti jak z dětských domovů, tak i z veřejnosti, aby se vlastně zbořily určitý předsudky o tom, že jsou děti z dětských domovů špatný, nebo když je někdo v problémové rodině, tak to hnedka neznamená, že je prostě špatný. Kudy vedla ta vaše cesta do Otrokovic, právě sem? Vedlo to přes Jiřího Daňka, který vlastně tady dělá Moravia Man, jeden jako z největších vlastně triatlonů u nás. Sám mě oslovil, vlastně spolupracujeme už spolu 3. rokem, a já jsem strašně rád, že vlastně jsem to mohl přivést sem na fakt krásné místo, a že to dostaneme i mezi děti z Otrokovic a tady ze Zlína a vůbec okolí. No. Pro mě jako to místo je fakt úžasný.
pololetní řádění projektu Zdravý pohyb do škol má za sebou 4 epizody. Děti ze základních škol v Otrokovicích při nich pravidelně aktivně sportují a věnují se i dalším aktivitám. Jak pohlížejí na projekt sami sportovci či jiné významné osobnosti, jsme se zeptali přímo na místě, tedy ve sportovním areálu na Baťově. Určitě víme, že se jedná o jedinělý projekt, který je zaměřený na všestranný rozvoj malého dítěte. Je to ve školních družinách, čili není zaměřený jenom na pohybově nadané děti, ale je zaměřen na všechny děti, tak aby se hýbali, aby získali ty základní pohybové dovednosti a rozvíjeli pohybové schopnosti, tak aby potom v pozdějším věku mohlo dojít do sportovního klubu, případně na nějakou další sportovní disciplínu, náležitě všestranně připravené. Jinými slovy, trošičku to simuluje takovou tu dřívější, jak bylo v dřívějších dobách, ulici, při které děti přirozeným způsobem rozvíjely tady tyto dovednosti. Je vidět pokrok po těch 2 letech, co tento projekt funguje? Určitě, hlavně u těch prvňáčků, kteří už potom postoupili do 2., 3. třídy, že ty dovednosti opravdu se rozvíjí, zlepšují, kultivují a ty děti už pohybově začínají být i trošku nadané. Za mých let, co jsem chodil do školy, taky projekt nebyl a taky bych určitě ocenil, protože tady se potkají kamarádi z různých škol a jestli se sportují, to je parádní projekt. Je to jenom dobře, že sportují, protože určitě to bude pro nás, pro všechny v budoucnosti lepší, když budou, projdou tímhletím, než když budou někde se flákat na ulici a vyvádět do víc co, že je to dobře. Je to dobře, že jsou tady na hřišti, než kdyby byli někde v nějakých průjezdech, nebo nedej bože, ještě někde hůř. Já si myslím, že to je jenom dobře, děláme to vlastně už 2 roky, dneska končíme 2. rok a já si myslím, že i na těch dětech je vidět, že se někde posunuje, že to baví hlavně, takže určitě vítám a doufám, že to bude pokračovat. Já hlavně vnímám to, že se to děje a to je super, že pro ty děcka se dělají tyto akce, je to parádní, určitě ty děti rostou, i přichází nové, zlepšují se, prostě není to nic lepšího, než vidět děti sportovat a lidi, kteří konají tu organizaci i v podstatě ve svém čase, je to velmi záslužná činnost. Projekt Zdravý pohyb do škol není o atletice, je to opět o všestrannosti našich dětí a o všestrannosti jejich pohybu. A my se nevěnujeme tak, jak to tady může vypadat, pouze atletice, to je pouze ukázka naší činnosti. Během školního roku se děti věnují gymnastice, učí se míčovým hrám, ať už je to fotbal, házená, dokonce i ringo zkoušíme, přehazovanou a podobně. Z gymnastiky si vyzkouší všechny disciplíny na sportovní náčiní, hrazda, kladina, naprostné cvičí, skáčí přes kozu, my zkouší si všechno. Že bych viděl posun je v tom, že děti umí slavit. Dneska bylo vidět, že když dostali medaile, tak to jako v tom byl největší posun, ale i počasí se zlepšilo, takže to je taky super a ty děti jsou určitě šikovnější. Už jim, když dělají kotoul, nekřupe za krkem, jenom občas a celkově se lepší, takže dobré. Zaprvé děkuji za to, že jsem byla možnost tady účastnit se také události v Otrokovici. Je to skvělé, že to vůbec město pořádá a že tolik dětí přišlo, mohlo by dojít ještě víc, ale to už je druhá stránka věci. A vyšlo skvělé počasí a já jsem se to náramně užila. Já opravdu moc krát děkuju a když bude možnost, budu se těšit na další ročník a skvělé hlavně pro děti.